Takže čus lidi, takže vítám vás u dalšího dneska mám tady takovou menší informačku a to je to, že jsme, jak kdyby, už jsme konečně dosáhli hranici 1000 odběrů, takže vám strašně moc děkuju, už mám dokonce 1000 odběrů, takže je to opravdu mega, protože před 5 dny jsem měl 840 odběrů a za 5 dní mi to skočilo na 1007, takže jako za 5 dní o 100 odběrů, teda ne o 100, 150 odběrů, nebo to počítám dobře, tak to je fakt jako masakr na to, že jsou tak prostě na to, že jsem měl 800 odběrů, neřeknu, kdyby jako, když třeba nějakému youtuberovi, který má třeba 100 tisíc, za 5 dní skočí 150 odběrů, tak je to jako úplně jako normál, jo, to je úplně jako kdyby ještě, je to slabé, ale na to, že za 5 dní vyskáče youtuberovi, který má 800 odběrů, na tisícovku za 5 dní, tak to je docela masakr, takže tak a tohle to není speciál, bude to nadpis, bude 5000 odběrů, ale, teda, 5000 odběrů, 1000 odběrů, ale není to speciál, speciál bude, ale ne teď, on bude kolem koncu prázdnin, nebo kolem září v říjnu, protože je tady to, že prostě já, zaprvé vůbec se to nečekal, já jsem si řekl, jo mám 800 odběrů, já jsem si řekl, že už na tom budu pracovat, na tom vidu, ale řekl jsem si, jo, na tom budu, že na tom začnu pracovat a prostě řekl jsem si to tak potom, že to později, i většinou do komentů jste mi psali, že ještě je na to pozdě začít ve videu nějakém, myslím, že v random vlogu nějakém, prostě, že na to je pozdě, že teda ne, že ještě brzy, ne pozdě, mluvám se teď trochu to nějak tady, teď rychle mluvím, protože nemám teď hodně času, takže ale chtěl jsem se k tomuto vyjádřit prostě a prostě, že prostě ještě je brzy na to, jo? Že mám prostě 840, prostě to jsem, to když jsem říkal, tak jsem měl 8, tak jsem měl 700, 750, když jsem to říkal, že za to prostě začnu pracovat. Tak jsem říkal, OK. Jo, uběhlo tak od toho, asi jenom 3 týdny uběhly od toho a už mám 1000 a prostě vůbec se to nečeká, takže vám strašně moc děkuju a speciál bude a nechci udělat speciál jenom obyčejný, prostě že udělám random vlog nebo tak, ale můžu vám říct, že to bude video, speciální video, bude to opravdu speciální, bude mít, já to asi vydám až kolem září, protože jak dobře víte, mám strike a to video nebude mít jenom 10 minut, jo. To bude mít kolem 20 nebo 30 minut, takže ten speciál, takže a já mám jelikož strike, takže to nemůžu vydat a ten strike mi skončí v září. Ano, v září mi skončí můj strike, který mám, tak potom už natáčet vydá další než 15 minut, takže potom to můžu vydat. Takže to je ten důvod. Za druhé, před 2 týdnama, no už jsou to 2 týdny, mi krakla kamera, takže nemůžu pak prakticky teď vůbec zatáčet, maximálně na mobilu. A na mobilu jako vůbec se mi nechce zatáčet, protože mobil je opravdu jako na hovno, na natáčení na YouTube, takže tak vám to asi řeknu, jako na random vlogy, jako jo, to používám na random vlogy, ale jinak na nic. Takže budu si muset pořídit novou kameru a už mám vybranou jakou, takže to je druhý důvod, proč to ještě nemůžu v podstatě točit, a nebude to hra. Řeknu vám to, nebude to hra, nebude tam žádná hra, nebude to hra. To vám můžu říct, nebude to hra. Hra to nebude. Takže tak, to by bylo to. A v podstatě tak to prostě musím vydat až někdy v září nebo v říjnu. Ale asi v září, jako to stihnu, jako jo, v pohodě. Takže vám opravdu strašně moc děkuju a co vám řeknu, bude video a plus bude stream. Ten stream bude 8-hodinový stream. 8-hodinový stream bude. Ale to nevím, jestli udělám zrovna v ten den, protože to si prostě musím těch 8 hodin najít čas, protože já teď prostě nemám ani nebudu mít od září ani moc času. Takže jako budu mít čas, ale ne tak moc, takže prostě jestli si ten čas najdu, tak jo, pokud si čas nenajdu, tak smůla, ale prostě to bude někdy klidně až, nevím, třeba na další rok, ale prostě ten stream 8-hodinový bude za to. Tak. Takže tak, strašně vám děkuju. A další speciál bude až za 10 000 odběrů, jo, nechci prostě pořádat speciály, jo, takže tak, děkuju vám všem prostě za 1000 odběrů, jenom jsem chtěl říct prostě tok, abyste prostě viděli, že prostě to ještě nemůžu vydat a mám se, že se tady vykecávám prostě, ale je to tak prostě a prostě tak, takže vám všem děkuju za to a bude stream a bude speciální videjko a rozhodně a nechci vám říkat, co
co tam bude, já vím, co tam bude, ale neřeknu vám to, protože má to, protože to bude překvapení. Kdybych vám to ten řekl, tak si řeknete, a tak co to je, jako to je na hovno, nebo třeba se vám to bude líbí, nebo třeba řeknete si, a to je na hovno, co chce dělat, nebo prostě je to, nebo zase, že je to dobré, už vím, co to je, už se ani na to musím dívat. A prostě tak. Takže tak buďte to. Můžete být to, la, dobře, já už jdu, takže pokud se to ta informačka líbila, no, ano, tak dejte like, dejte odběr, rozhodně ještě dejte odběry, jinak ten Pokémon GO už zase šílí, protože už to tam má 40 tisíc zhlédnutí, což je opravdu super, jako já jsem rád za to, že to má tak sledovat, ale je to asi normální, protože je to žádané ta hra, že jo, ještě není na obchod, tak všichni se dívají na tutoriály, ale prostě pochopte lidi, no, ty co si, říkám to pro sledovatele, ty, kteří si chtěli tu hru nainstalovat, jo, a pochopte, že proč se ptáte na otázku, víte, co jste mi psali? Udělej tutoriál, jak zapnout GPS. Víte co? Já vám tady udělám tutoriál, jak zapnout GPS. Takže pustíte ji takhle do vaší lišty a tady máte napsané poloha, neboli GPS. Pokud máte Samsung, tak nahoře máte takové ty lišty, kde je Wi-Fi, Bluetooth a tak dále, tam si najdete, myslím, že to je taky napsané GPS nebo poloha, jo? Takhle prostě. A vy prostě na to kliknete, to zapnute teď poloha. A teď normálně máte zapnout GPSku. No, hezký tutoriál. Proč se jmenuji tady WTF? Proč jsou tady Britson? Nechápu, jako to bylo tady napsat Terry Britson. No, to je jedno. Já jsem možná Terry Britson. No, možná je to její mobil. OK. Tak to by bylo všechno, takže omlouvám se, že jsem se tady vykecával, ale je to tak, takže pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, dejte prostě, můžete sdílet video, samozřejmě já bych prostě tak. A děkuji vám za všechno, co děláte, já už budu mít 150 tisíc sledutí na kanálu, je to strašně moc mega. Na to prostě, já jsem si říkal prostě, že na max 400 odběrů 500 a prostě, že skončím, jo, že už prostě nebudu natáčet a prostě, ale roste to rychle a roste to dobře. A za to jsem rád a rozhodně jsem za to rád, takže tak. A vy se zatím mějte, zatím, čus.